Někdo na ní nadává, jiný na ní nedá dopustit. O kom mluvím? O televizi. Možná i vy máte doma takovýhle zastaralý, nefunkční kousek. Ale co s ní, když doslouží? Odevzdat k recyklaci. Ale proč vlastně? Není to ztráta času? Stará, nemoderní, nefunkční. Jo, tihle chlapíci dobře vědí, co v nás ještě je. Hezky si nás rozeberou a odvezou domů a tam nás opraví. Ten chlapík to bere vážně z gruntu, ale už nebude žádný zrnění, jen krásný obraz. No moment, kam mě to strkáte? Teda já omdlím. Tohle bych nepustila ani s hvězdičkou. Jo, tak tohle chcete. Můj světelkující prášek, můj luminofor, je v něm nejen síra, ale i kadmium, toxická látka. A té se moc ráda zbavím. Aha, tady se potkáváme s ostatními kolegy obsahujícími olovo. Páni, to je teda hic. Mám pocit, že země nezbude ale lautrnic. Co se to stalo? Tečeme? To z nás budou vyrábět rybářský olůvka nebo co? Těžko to nážní krychle, ta je lepší než olůvko. Víte, kolik jedna váží? 1,5 tuny. Co to z mého olova udělali za placičky? Proč mě strkáte do té černé věci? Že by ještě změna vizáže? Proč ne? Černá je teď v módě a zeštihluje. No ne, nové krásné tělo, nabité energií. Teď můžu zase sloužit. 22 kilometrů teď pojedu vlastně zadarmo. Přesně tolik ropy totiž uspoří zpětný odběr a recyklace jedné jediné televize. A jako bonus, nová autobaterka. Recyklovat se prostě vyplácí.